SOS Dětské vesničky. Sdružení SOS Dětské vesničky poskytuje náhradní domov opuštěným dětem. Tyto děti jsou úplně stejné jako všechny ostatní děti. Ze všeho nejvíce chtějí prožít stejné dětství jako děti, které mají rodiče. Nejde jim jen o hračky a plešáky, ale jde především o osobní rozvoj nadání a talentů těchto dětí. To ovšem vyžaduje dost peněz, kterých se sdružení SOS Dětské vesničky nedostává. Proto nás požádali o pomoc. Rozhodli jsme se vytvořit takový způsob komunikace, který by nebyl jednorázový, kdy dárce či sponzor věnuje určitou částku a na děti pak zapomene. Chtěli jsme přijít s konceptem, který by podporoval pravidelné příspěvky. Hluboce jsme se zamysleli. A pak nás to trklo. Facebook! Co jiného? Vytvořili jsme facebookovou aplikaci jménem Zahradník. Uživatel se přihlásí do této aplikace a stane se tak zahradníkem dětských snů. Na jeho profilu se objeví květináč. Posíláním dárcovských DMS takto zalévá dárek, který si vybere. Postupně mu tak z květináči vyroste třeba fotbalový míč pro sponzoring sportovního kroužku, housle pro hudební školu, kuchařská čepice pro kuchařský kroužek a další a další. O každém zalití se dozví všichni přátelé, které má uživatel ve svém profilu. Tímto způsobem se přirozeně nabalují další a další dárci a sponzoři. Uživatelé Facebooku mají o zábavu postaráno a děti v SOS vesničkách získávají prostředky pro svůj rozvoj jako ostatní děti, co měli to štěstí a mají svou rodinu. Dobrý, co?